Ahoj lidi, mé jméno je Řešeka, vítám vás dnes u speciálního dílu. Ahoj lidi, já jsem Jackie Jack a jdeme si zahrát Emergency 2012. Dáme si volnou hru a dáme si třeba sníh. Chtěla bych říct všem, co se na tohle video koukají, že jsem to hrála dvakrát v životě, takže to asi zborám. Takže první nečekaná událost. Ano, Jackie neumí spustit. Jackie neumí spustit hru Emergency New Edition 2012. Ano, děkuju, Oříšku, seš hodnej. No, tak si počkáme. Dlouho si počkáme. Jedu. A je to tady! Ano, máme tady první hru. Technical fault at railway První crossing úkol! Repair the barriers fast Takže before an se accident pošleme happens. asi techniky. Vehicle available. Ano, a tamhle máme vidět krásný koš pro bezdomovce. A tamhle je jeden bezdomovec. Nebo domovec? A všichni lidi vypadají stejně. Ano, a stalo se nám co? Porucha železničních závor, selhání techniky. A už se vede technik. Tady je. Ano, a musí počkat, se mu všechny auta hnou. A už jede. Ano, a jít známe naše. What's up? On my way. Jo, to je doplnění. Takže autíčko nám dostaví asi někde tady. Immediately. Listening. A opravdu. No problem. Ano, žádný problém. Jako vždy, žádný problém. A díky to Třikrát. Ano, On our way. teď po čtvrtý, jo. Jednou jsem měla tu epidemii. A opět se nic v našem klidném městečku neděje, takže se přesuneme na naši základnu a trošku si ji prohlídneme. Takže co tady máme? Vrtulník. On our way. A je. A stále žijeme. Ano, Arrest them and take them away. ano, pozor, If necessary, treat výkrožníci. the casualties and take them to hospital. Policii stačí obyč, veď? Díval se se mnou. Já on začne být. No tak ať sem jedou, kurva. Kdybych tak věděla, kudy jedou, že jo? What's up? On my way. Immediately. Běž, poldu. Jo, zatkni ho. A ty jsi jako policejní brutalita. Tak už nic. Yeah. Jo. Jasně, What's up? On our way. ano, Oříšek to vzdává. A náš policejní vůz spolu s výtržníkem
vypadá asi nějak tak. Postava, se šedými vlasy, v hnědém kabátě. A prakticky všichni vypadají úplně stejně. Až na ženský si vypadají jinak. Tady vaše Jack? Jack? Vaše dětí. Vaše dětí čeká, až se něco stane v tomto městě. A chtěla bych poděkovat všem, co se koukají na tohle video, protože je to pro mě fajn. Doufám, že se vám to bude líbit, ale nevím, kolik jsme začali. Jo. Takže nevím. Takže, no vlastně, vidíme se ke 3,5 minutám a nebudu to ukončit. Teď si počkáme. Ano, a naše městečko je poslední vůbec. To se mi vůbec nelíbí. Aby se něco dělo. Jméno Koříška, který tam momentálně není. Chci poděkovat za... A hydrant has been damaged by ice. The leaking water is freezing and jamming the traffic in the operational area. Repair the hydrant as fast as possible. Takže si hezky necháme zavolat techniky. Vehicle available. A jelikož je to hodně daleko, takže oni se pojedou hodně dlouho. He has a sniper rifle and is A shooting randomly šílený at střelec se passers-by. snajperkou Arrest the zabíjí sniper. All lidi. eliminate him. Treat all casualties. Takže my si sem dáme hezky svět odstřelovače. Semka je dáme. Vehicle available. Ano, já jsem to věděla. Dámy a pánové, toto je šílený střelec zabíjející lidi. A máme zatkni nebo zneškodni šíleného ostřelovače, který si vybírá cíle mezi obyvateli města, ošetří všechny postřelené a převozit a doprčit autíčko. Ano. Tady už je ten technik, není? Mám šílenýho střelce, Oříšku. A poldové už jsou tam. Neblížíme. Natáčíme 5 minut. Ano, a je to tady. Tak, on to opraví a já už tady mám poldy, kteří si laskavě vystoupí. Listening. Okay. OK. Aye, sir. A už to dostal. Yeah. A pozor, jeden tak. Oni jo. Listening. On my way. Takže hezky pošleme domů za babičkou a ona jim napeče sušenky. A ten technik je jasně What's pravý. up? On my way. Jasně, super. A ještě musíme zavolat sanitku. A nosítka pro tohohle toho chytráka. A ty jedeš, doufám, na základ. A on nám tu někoho postřelil. Debil. Tohle típnem, že jo? To se stává. Takže za chvíli nám sem přijedou ty sanitky a odvezou toho mrtvýho a toho postřeleného, který vypadá... Ano, je to žena! Stará pstřílná baba. Ano, a ženy mají červené vlasy a bílou košilku. A opět se nic neděje, takže opět to vypadá velice zmrznutě. Ano, zraněná leží na silnici a ne, nikdo si ji tady nevšimne. To je jenom ženská. Tady už někdo jde a tady už jede naše sanitka. Takže sanitka si laskavě nechali tady.
Vlastně na ní šlápnu. Yeah, consider it done. A paní doktorka běží sem. What's up? Consider it done. A nosítka a za chvíli přijde i druhá sanitka. A měla by zajistit toho. Ano, tady uživujeme. A vypadá to, že postřelená je téměř mrtvá, ale daří se jí oživit. Ano, její životní její tep něco stoupá. Teplota. Ale vypadá to, že se bude ošetřovat hodně dlouho, takže se zatím pustíme. Co uděláme zatím? Ano, pustíme si nějakou písničku.